tady Elias, vítám se do Gamecraft Production. Tentokrát jsem tady z Skytechu, což je Bee Paradise server. Já už tady nějakou chvilku hraju, to neřešte. Mám tady pro vás takovou anketu, protože já jsem chtěl zase hrát nějakou dobu nějaký Skyblock, že jo? Tak jak to Skyblock, tak aspoň nějaký ty mody a taky se mi nechtěl hrát. Tak jsem přišel na Feed the Beast, ten Beastblock. No a tak mě napadlo, že když už jsme u Skyblocku, takže by to bylo dobrý hrát na nějakém serveru. A osobně mě jako nějak v té chvíli ten Feed the Beast omrzal, že tady hlavně někdo zdravil, já myslím. No, takže já už tady chvilku hraju, to bych si zrušil tohle všechno, to, že bych si začal odznova. Tadyhle je menší anketa, že pokud mám hrát na tom Beastblock, no, což je teda Feed the Beast Skyblock, anebo jestli mám hrát na tomhle veřejným whitelistovým, ale i pro varezáky, že se tam můžete normálně dostat, jenom podat nějakou normální, slušnou, dobrou přihlášku, která zaujme to vedení. Já tam napsal něco ve smyslu, počkejte, já to mám tadyhle, já to hned najedu, ale jakože, když to mám já, tak bylo by asi dobrý, kdybyste to vy neměli, jo? Já jsem tam měl napsaný vteřinku, jen tady to vědu ve starý konverzace, to posílal kámošovi. Kde to máme? Tady. Já jsem tam napsal totiž, jednoho dne jsem šel po Skyrim světě a jeden čaroděj říkal, že už je čas se vydat na trasu Minecraftu, ale v cestě mi zarazili dva varezáci. Vypadalo to, že něco hledají, když jsem je viděl, tak jsem se zhnusil, abych chodil po světě, kde se jenom krade a garífuje. No tak hledám útočiště v zemi Bee Paradise, kde zemi vládnou kostky a elektřina. Tak první co, jakože odpověď tomu, bravo, velmi vtipná povídka, vítej. Takže já to mám schválený, můžu tady normálně hrát. Měli jsme s The Aduskem, to je ten taky zaregistrovaný, nevím co napsal on teda, to jsem nezjišťoval. Ale co jsme měli oba dva problém, tak zjistit heslo. Protože vám na e-mail přijde heslo, který potom zadáte login a to heslo. A my jsme si mysleli, že je to k webu heslo, no tak samozřejmě to není k webu a že je to takhle k serveru. Jo, že napíšete lomeno login a tam napíšete to heslo, který dostanete. No, tak. Takže tak, no. Jinak tohle ty čárky to asi nevšimete, to je F7, jakože kde si můžou spawnovat mobové, to už nemám si chci. Aby mě to sralo furt. No, jinak tohle je teda IC2 server, tady máte nějaký jakože přehled modů, které tady jsou. Jenom jakože já to rychle přeletím. Nebo tadyhle. Jo, je jich tady 18 modů dohromady. Jo, takový ten základ je parašute, nuclear control, Minecraft klasika, Iron Chest, Industrial Craft, Custom NPC, vůbec nevím, co to je, nevadí, a Chisel. To taky neznám ten mod, vůbec nevím, o co jdu, nevím, jak se to craftí, nevím, takže s tím bych asi potřeboval já poradit. Ale je k tomu tohle to, což by? To máme, to mi dal jeden týpek, Chisel. Třeba zkusím to dát s koblem. Ne. Kůčko. Erko. Kůčko. Nevím, k čemu to je. Já zkusím tohle, když to... Jo, vlastně mám můžu použít. Hustý. Vlnu? Ne. Tady, vlnu. Vlnu. Co to je? Pustí. Do psího lemena. Počkej, to chci taky. Co to je? Do prdele. What, man? Co to je?
to je? O, nekecej to psí volemena. To jsem ani nevěděl, že tohle funguje. Libeň, a co tohle? Co to je? O, asi už ten moc znám, nebo jakože trochu asi už s ním umím zacházet. No to je libeň! No to je libeň! Už jim z čeho budu stavět. Libeň! Pustí. No takže mám teda tu anketu, pokud feed the beast skyblock nebo tenhle skyblock. Já jsem teda v tuhle chvíli pro tenhle ten, ale je to na vás, co budu natáčet, já uvidím, jak se rozhodnete vy v komentářích. Pokud bude mít tohle video víc lajků než to feed the beast, tak asi budu natáčet tohleto, pokud to nepřehlasujete teda v komentářích samozřejmě. Že bude nějaký komentář, obrátím se víc ke komentářům než k lajkům. Ale v tu chvíli, když tady nebude ani jeden komentář a budou tady lajky, tak to beru podle počtu lajků, jestli bude víc lajků u tohoto videa než u Feed the Beast, tak samozřejmě budu radši hrát tohleto než to Feed the Beast, a když bude mít to Feed the Beast víc lajků než tohleto, tak budu hrát to Feed the Beast, no. Takže tak. Já doufám, že jste to pochopili a rekapitulace. Hlasování. Tento skyblock nebo ten Feed the Beast. Jo, ve Feed the Beast máte hodně speciálů, ale tady máte multiplayer, takže 100% nemůžu podvádět. Jo, takže tak. I když já nepodvádím, já nerad podvádím, potom to ztrácí smysl ta hra. No, takže tak. Feed the Beast nebo tenhle ten. Tenhle ten je multiplayer, ještě můžeme si podívat. Na spavnu jsou takový důležitý položky, bez kterých skoro nemůžete hrát. Takže jinak tenhle server obsahuje pluginy a já bych je všechny využíval. Nemyslím VIPčka, tohle to teda nepoužívám. Ale tady máme obchody. Jo, jo, jakože za dvě zlata máme kokabíny, jo, nebo... no, tady máme tyhle kraviny, za music disk, cobblestone, za třetiny, lava cely, což je potřeba celkem do budoucna. Za klej copper ore, tin ore za klej a tyhle ty věci. Silver ore, bušťaj. Což je předmacerátovaný asi. Potom bez čeho se neobejdete v Industrial Craft je Rubber Tree Sapling, což je přes kámen teda. Není tady taky náhodou? Ne, tady je mimo to Glowstone, jo, bez kterého se taky neobejdete. Což je celkem teda potřebný. Dále tady. Co tady máme? Jo, Glowstone, počkejte, tady máme Glowstone, ne, tady ne. Jo, tady máme glowstone za CDčko a tady máme glowstone za nuggety. Jinak ty nuggety jdou získat dvouma způsobama, pěstováním. Jo, aha. Jo, to bude ono. Víte, co jsem minule psal? Mě to napsalo čau Aringon a já jsem mu napsal taky čau. Tak všichni takový ten otázník, já jsem vůbec nechápal, už nechápu. A ještě vám to takhle může říkat, což je fajn. Za 3 diamond bloky, Nether Star, no nevím, jestli to tady teda někdo má. Ale jako, je to zajímavý, jo, určitě je to zajímavý. Všelaký slime boly, jo, music disky asi teda budete potřebovat do budoucna, když to teda dáte tomhle serveru. Takže obchody tady jsou vyřešený. Hello! No, takže tak, vidíte nějaký ty obchody, což jsou všechny obchody tady, jako pro chod serveru je to akorát, a ne, tady ne, ne, to, tady ne, počkej, to je divný, tak kde to je, kde tě máme, tady tě nemáme, počkej, a kde seš, kam tě dali, já měl to, že seš nahoře. Tady je jeden takový typek, který je taky důležitý, a já vůbec nevím, kde ten typek je. Počkejte, já zkusím jít někam nahoru, třeba tady nahoru, třeba ho tam najdu. No, tady nebude, to je blbost. Tady nebude. Ježiš, abych neumřel i se všema věcma, když jsem se naučil dělat ten hustý cobblestone. Ty cobblestone bricky. Což je hustý. Hustý žík. Oh my god. Yeah. No, tadyhle byl ještě. Já nevím ty kde ho najdu. A tady byl taky typek, a myslím, že je někde nahoře. Já vůbec nevím kde. A tady je.
Tady je ten maník Stanislav, trochu menšího vzrůstu, vypadá. Jakože když se kouknu na sebe vůči němu, tak je trochu menšího vzrůstu. Takový přizdi něco. A tadyhle máme. Zdravím si tě, cizinče. Já jsem obchodník, ale nejdřív musím splnit nějaké úkoly, abych ti mohl ukázat svoji nabídku. Poslouchám. Jo, promiňte, musíte to mít modrým, poslouchám. Tvůj první úkol je snadný zabít 100 zombie skeletonů 80 creepů. Jdu na to. Hodně štěstí. Čau. Tak jo, já už bych chtěl mít něco z toho rozdělaného, ne? Jo jo, já už tady mám. Takže to já, bych tenhle úkol v tuhle chvíli neřešil, ani nevím pořádně jakože, co ten úkol obnáší jako odměnu, jestli vůbec něco, tak nevím. Ale je tady lomeno C, tak vám to, jo, já musím jít na Islandu, ale přesně. Lomeno C, tady máte úkoly. Já už mám teda dva, ale to jsou úkoly, neúkoly, prostě úkoly, které jsou mi v tuhle chvíli k čemu. Jinak ty úkoly, když dám lomeno, spavneště se podíváme, tak za Apple Collectory dostanete od každého toho saplingu dva. Ale ne od těch nově přidaných. Když to, já nevím, jestli vůbec jsou ty stromy, jestli to mám přidali v jedna sedmičce. Jo, přidali to v jedna sedmičce, to je jedna šestka, ježiš, kytavka. A tady máme vlastně za Gunpowder ty stromy, takže to je pohoda. To je celkem v pohodě, jinak bych to tak viděl, že asi, jo, no, já nechápu tenhle obchod za cobblestone písek, když v macerátoru můžete ten písek vlastně přemacerovat a máte ze 64 cobblestone 64 písku. Takže nechápu tuhle tu logiku, ale OK, když to tak někdo chce, tak ať. No, já jsem tak úplně happy, že jsem přišel na sobě ten krtaj cobblestone, jsem hodně, hodně happy. Koukne ještě tady na to, jestli nějaký hezký bloky, ty krás. To je hodně hezký. Creeper kobotkou, krás. Najdě. No, takže já se budu hrát, mě to nebaví. Takže já jsem tady našel hodně věcí, co je tohle za blok? Já tady nemám zase nastavený, bože můj. Command, nebo si, ne, ne, tak to není command, okay. Ne. Lord. To nebude, tohle není ono. Tu, jo, tu je to. To není ono. A mimo to, že jo. Inventory. No, co to je? Enchanting? Takhle. No. No, no, no. Okay, begin, war, jo, to nechci. Come on, ne, to není ono, já jsem to tady už jednou měl. Jo, tohle je ono. Jo, přesně tohle. Diamond block. What? Diamond block, tak to nebude mít gold block. To nebude mít. Factory block. No, tak to tuto nebude mít. Dobrý, tak jsme zjistili, že tohle mít nebudu, ok. Takže abych dával takhle diamond bloky, protože je to pěkný, tak to asi ne. Tady máme krávičky, já na ně nemůžu ani zautočit, potvor jednu. Potvor jedny žijoucí. Takže tak, anketu máme, takže uvidíme se u dalšího videa, mějte se a čau čau.